17. a 18. května. Zábavný areál Cihelna Morkovice. Dvě pódia, 15 kapel, 20 DJs. Naše party je zpět! Každý den s jinou, dneska se ženeda, zítra s Angelinou, a to mě baví, nic mě neunaví. Takže ticho, klid, prosil bych nerušit, jinak bude zle a to ti můžu zaručit. Tak jako souhar v dalekém Tibetu, to co mi naloží, tak unesej. Can't believe it, can't believe it, but I'm certain I'm true. Don't get this one, my back, ten cirkus je tvůj.